Filipe, vítězství 5-0 nad Litvínovem, začnu od konce, jak jste si užil děkovačku? Jo, tak každý vítězství chutná krásně a dlouho jsme ji tady neměli a těm fanouškům to dlužíme a doufám, že se od toho odpíchneme a bude další. Dneska tady celkově byla dobrá atmosféra, tak jak se vám hrálo? Jo, tak byl to speciální zápas dneska s Drezama a jsem rád, že se nám to povedlo, ale jak říkám, musíme navázat a musíme tady vyhrávat u nás. Jak celkově ten zápas hodnotíte, kdy se to podle vás lámalo? Já myslím, že dlouho to bylo 0-0 a myslím si, že měli jsme trošku štěstíčko tam a asi rozhodla první branka dneska, no, takže pak jsme přidali vlastně druhou hnedka vlastně po buli, takže to si myslím, že trošku u nás uklidnilo a pomalýma kručkama jsme to dotáhli do vítězního konce. Vy osobně jste zaznamenal první nulu v letošním extraligové sezóně, tak jak vy osobně hodnotíte svůj výkon? Já myslím, že hodně kluci mi pomohli, jako dneska fakt jsme hráli dobře, pět dopředu a pět zpátky, takže já musím poděkovat fakt klukům a určitě si vážím každý nuly, ale my potřebujeme ty vítězství, takže doufám, že teďka přidáme hnedka další a aby jsme se tam odlepili od toho spodku, protože to je hrůzostrašné. Zároveň tam bylo nějaké pošťuchování s Nikolasem Hlavou, tak už jste se to nějak vyříkali i třeba po zápase? Ne, tak to hokej patří, takže já si myslím, že nějaké emoce do toho jsme museli trošku dát a třeba nám to pomohlo, třeba ne, ale myslím si, že ty emoce k hokeji patří a doufám, že i když jsme se tam hádali, takže že vlastně na konci jsme si podali ruku a rozešli jsme se v klidu. Je to výhra po 6 porážkách, jak tohle může pomoct po psychické stránce? Tak já myslím, že každá výhra trošku ten tým posouvá a já doufám, že nás to zase posune a uděláme vítězství další, protože jedno nestačí a musíme teďka zase hrabat všichni a doufám, že už se to prolomí a uděláme aspoň nějakou šňůru pár zápasů. No. Vy už jste to zmínil, že se hrálo ve speciálních drezech, charitativní drezy. Co na ně říkáte, jak se vám líbí? Jo, tak já to mám rád, tyhle ty akce a škoda, že jich není víc a na dobrou věc hlavně to jde, takže osobně jsou super a škoda, že v nich nemůžeme hrát, protože jsme dneska vyhráli, takže bych je na příští domácí zápas určitě oblík a vyjel v nich. Teď vás v neděli čekají České Budějovice. A jak do toho zápasu vstoupit? Už jste si stihl třeba něco říct? A teďka jsme si dali pokřik, který jsme dlouho neslyšeli, takže každý jsme si to užili a myslím si, že od zítřka se budeme připravovat na Budějovice. Určitě nás nečeká nic lehkého, ale musíme s pokorou a tak jako dneska všichni hrabat. Filipe, díky a hodně štěstí. Díky.